Aquela é. Jiří Hovorka, Škoda Fabia RS Rally 2. Na místě druhém skončili Jan Kopecký a Jan Hloušek. A teďka pomyslná fanfára pro vítěze.
pro vítěze, který svůj třetí start na Valašské rally přetavil v pomyslný zlatý věnec. Kdo to je? Samozřejmě to víme. Erik Zeiss, Igor Bacigál a další Škoda Fabia RS Rally 2. Tak já bych jenom upřesnil, že posádky na prvních třech místech budou dostávat samozřejmě poháry za umístění v absolutní klasifikaci, dále za umístění v poháru 2+, což je seriál vypsátky na letošní Valašské rally.